Audiotéka uvádí audioknihu Tove Ditleusenové Kodaňská trilogie. Přeložila Lada Halounová. Čte Dagmar Čárová. Dětství Ráno se vždycky objevila naděje. Třpitila se jako prchavá zář na matčiných, lesklých, černých vlasech, kterých jsem se nikdy neodvážila dotknout a rozlévala se mi po jazyku spolu s cukrem na vlažné ovesné kaši, kterou jsem pomalu pojídala k snídani. A přitom pozorovala matčiny úzké, sepjaté ruce, jak klidně spočívají na novinách se zprávami o španělské chřipce a versajské smlouvě. Otec už odešel do práce a bratr do školy takže matka osaměla, ačkoliv jsem tu byla i já. A když jsem seděla úplně tiše a mlčky, dokázal zasněný klid, panující v jejím podivném srdci, přetrvat až do pozdního dopoledne, kdy stejně jako obyčejné hospodyně musela jít nakupovat do ulice Eastegele. Slunce se dralo zpoza zelené cikánské maringotky, jako by vycházelo z jejich útrop. Ven vylezl do pultila svlečený prašivec Hans s lavorem v rukou chrstnul na sebe vodu a natáhl ruku poručníku, který mu podávala kráska Lily. Nepromluvili na sebe ani slovo. Vypadali jako obrázky v knize, v níž se příliš rychle listuje. Podobně jako moje matka se oba za pár hodin změní. Prašivec Hans byl voják armády Spásy a kráska Lily jeho přítelkyně. V létě vždycky do zelené maringotky nadspali spoustu dětí a vyvezli je na venkov. Rodiče jim za to dávali korunu na den. Když mi byli tři a bratrovi sedm, také jsme s nimi jeli. Teď už mi je pět a z výletu si pamatuju jen to, že mě kráska Lily vysadila z vozu na teplý písek kdesi, kde jsem si připadala jako na poušti. Pak se zelená maringotka zase rozjela a pořád se zmenšovala. Uvnitř seděl můj bratr a já jsem byla přesvědčená, že jeho ani matku už nikdy neuvidím. Když se děti vrátili domů, všechny do jednoho měli svrap. Proto se Hancovi říkalo prašivec. Kráska Lily ale krásná nebyla. Avšak moje matka ano. Za těch zvláštních šťastných rán, kdy se mi nesměla nijak vyrušit. Byla krásná, nedotknutelná, osamělá a s hlavou plnou tajných myšlenek, o kterých jsem se nikdy neměla dozvědět. A za jejími zády na květované tapetě, jejíž cáry otec poslepoval hnědou lepící páskou, vysel obraz ženy dívající se z okna. Za ní stála na podlaze kolebka s malým dítětem. Pod obrazem se psalo, žena čeká na návrat manžela námořníka. Někdy se na mě matka z ničeho nic zahleděla, jak upírám oči na obraz, který mi přišel tak něžný a teskný. Pak vyprskla smíchy a znělo to, jako kdyby naraz praskla spousta papírových pitlíků. Srdce se mi rozbušilo úzkostí a smutkem, protože ticho světa bylo náhle přerušeno. Ale smála jsem se spolu s ní, protože se mě zmocnila tatá štísnivá veselost. Odsunula židli, vstala a postavila se před obraz ve své pomačkané noční košili a s rukama v bok. Pak začala zpívat jasným a vzdorovitým hlasem mladé dívky, který se k ní nehodil, stejně jako se k ní nehodil hlas později během dne, když se s prodejci hádala o ceny. Co pak nemám právo zpívat svému broučku, co jen chci? Hajej, kloučku, dadej, kloučku, běž od okna, miláčku můj, vrať se prosím v jiný čas, mráz a zima zahnali mi dětka mýho domů zas. Tahle písnička se mi nelíbila, ale musela jsem se nahlas smát, protože matka mi ji zpívala, aby mě pobavila. Ovšem byla to moje chyba. Kdybych se na obrázek nedívala, nevšimla by si mě. Dál by seděla s rukama klidně složenýma na stole a s přísnýma, krásnýma očima upřenýma někam do země nikoho mezi námi. A mé srdce mohlo ještě dlouho šeptat Mami a vědělo by, že ona to jakýmsi záhadným způsobem vnímá. Měla se mě nechat o samotě ještě déle, pak by beze slov vyřkla mé jméno a já bych věděla, že jsme ze stejného rodu. Poté by celý svět zaplnilo cosi podobného lásce. Prašivec Hans a kráská Lily by to také pocítili a zůstali by barevnými obrázky v knize. Ale teď, jak jakmile píseň dozněla, se začaly hádat, křičeli na sebe a škubali se za vlasy. Od schodiště okamžitě pronikly do pokoje rozčílené hlasy a já si slíbila, že zítra se budu tvářit tak, jako by na stěně žádný truchlivý obrázek nevysel. Když se naděje takto zhroutila, Začala se matka prudkými, rozčilenými pohyby oblékat, jako by ji každý kus oděvu urážel. Já jsem se také musela obléknout a svět byl najednou chladný, nebezpečný a děsivý, jelikož matčin temný vztek pokaždé vyústil v políček nebo postrčení ke kachlovým kamnům. Působila cize a tajemně a já si říkala, že mě jako nemluvně zaměnili a že to vůbec není moje matka. Když se oblékla, došla k zrcadlu v ložnici, plivla na kousek růžového hedvábného papíru a prudce si jim začala třít tváře. Odnesla jsem hrníčky do kuchyně a domysli se mi jako nějaká ochraná blána začala vkrádat podivná dlouhá slova. Píseň, báseň, co si chlácholivého, rytmického a nekonečně melancholického – Ovšem nikdy teskného ani smutného, neboť jsem tušila, že pak by teskný a smutný byl i celý zbytek dne. Jakmile mnou začaly proudit tyto světlé vlny slov, věděla jsem, že mi matka už nemůže ublížit, protože teď už pro mě nic neznamenala. Ona to vycítila a oči se jí naplnily chladným nepřátelstvím. Když se mě zmocnilo takovéto duševní pohnutí, Matka mě nikdy neudeřila, ale ani na mě nepromluvila. Od této chvíle až do dalšího rána existovala jen naše těla, pohybující se vedle sebe. A navzdory stísněnému prostoru se dokázala vyhnout i sebe nepatrnějšímu doteku. Námořníkova žena na zdi stále toužebně vyhlížela manžela, ale moje matka a já jsme v našem světě žádné muže ani chlapce nepotřebovali. Našemu zvláštnímu Nekonečně křehkému štěstí se dařilo, jen pokud jsme spolu byli sami. A když jsem přestala být malé dítě, nikdy se už úplně nevrátilo. Až navzácné náhodné okamžiky, které pro mě teď, kdy matka už nežije a není ani nikdo, kdo by mohl vyprávět její příběh, jsou tak drahocené. Nad mého dětství stojí otec a směje se. Je černý a starý jako kachlová kamna, ale není na něm nic, čeho bych se bála. Vše, co o něm vím, smím vědět a když se chci dozvědět víc, stačí se zeptat. Sám od sebe na mě nemluví, protože netuší, co se takovým malým holčičkám říká. Čas od času mě pohladí po hlavě a řekne, Hehehe. v tu chvíli matka sevře rty a on ruku zase rychle odtáhne. Otec má jistá práva, protože je muž a všechny nás živí. Matce nezbývá, než to přijmout, ale nedělá to bez námitek. Taky bys tu mohl sedět s námi jako všichni ostatní, prohodí, když si otec lehne na pohovku. A když si čte v knížce, pronese k němu. Čtení lidem jen plete hlavu. Všechno, co se píše v knihách, je lež. O nedělích si otec dává lahev piva a matka to komentuje. Stojí 620 haléřů. Když to takhle povedeš dál, skončíme v Sunholmu. Ačkoliv vím, že v Sunholmu člověk spí na slámě a třikrát denně dostává nakládané sledě, vsunu tohle slovo mezi řádky, které si vytvářím, když se bojím nebo jsem sama, protože je krásné jako obrázek v jedné z otcových knih, který mám moc ráda. Jmenuje se Dělnická rodina na výletě v lese a představuje otce, matku a jejich dvě děti. Sedí na zelené trávě. Všichni se smějí a jedí svačinu rozloženou mezi nimi. Všichni čtyři vzhlížejí k vlajce čnící strávy vedle otcovy hlavy. Vlajka je celá červená. Obrázek znám jen vzhůru nohama, protože se na něj můžu dívat, jenom když si otec zrovna v knize čte. Potom matka rozsvítí a zatáhne žluté závěsy u oken, ačkoliv ještě není tma. Můj otec byl ničema a opilec, řekne, ale aspoň nebyl socialista. Otec čte klidně dál, protože je trochu nahluchlý, ani to není žádné tajemství. Můj bratr Edwin zatlouká kladivem hřebíky do prkna, na Češi zase všechny kleštěmi vytahuje. Jednou z něj bude řemeslník, to je něco velmi vznešeného. Řemeslníci mají na stole pravý ubrus místo novin a jedí nožem a vidličkou. Nikdy nepřijdou o práci a nejsou to socialisti. Edwin je krásný a já jsem ošklivá. Edwin je chytrý a já hloupá. Tohle jsou věčné pravdy, stejně jako bílá tiskací písmena na štítu pekařství v naší ulici. Stojí tam: Nejlepší noviny jsou politiken. Jednou jsem se otce zeptala: Proč tedy čte Demokráten, Ale on jen svraštil čelo a ošil se, a matka s Edvinem propukli v ten jejich papírový smích protože jsem byla tak nekřesťansky hloupá. Pokoj je ostrov světla a tepla za mnoha tisíců večerů, jež tu všichni čtyři trávíme jako loutky vysící na stěně za sloupky loutkového divadla, které otec vytvořil podle modelu v časopise Famílie žurnálen. Je to vždycky v zimě a venku i v ložnici a kuchyni panuje ledový chlad. Pokoj pluje časoprostorem, a v kachlových kamnech burácí oheň. Edwin s tím kladivem dělá hrozný rámus, ale když otec otáčí stránky v zakázané knize, zní to ještě hlučněji. Když už otočil hodně stránek, podívá se Edwin svýma velkýma hnědýma očima na matku a odloží kladivo. Nezaspíváš nám, maminko? Ano, usměje se na něj matka a ve stejnou chvíli si otec položí knihu na břicho a podívá se na mě, jako by mi chtěl něco říct. Ale to, co bychom si s otcem chtěli povědět, si nikdy neřekneme. Edwin vyskočí a podá matce jedinou knihu, kterou ona vlastní a má ráda. Je to kniha s válečnými písněmi. Matka v ní listuje a bratr se k ní sklání a přestože se přímo nedotýkají, jsou spolu, jako by mezi nimi bylo cosi, co otce a mě vylučuje. Jakmile se matka dá do zpěvu, Otec usne s rukama složenýma na zakázané knize. Matka zpívá vysokým a vřeštivým hlasem, jako by si od zpívaných slov držela odstup. Matko, si to ty, matko má, si celá uplakaná, cesta je daleká, musíš být znavená, neplač, matko má, už mě nic nebolí, díky, že jsi přišla, i smutku navzdory. Všechny její písně mají mnoho slok a než dospívá první píseň, Edwin už zase tluče kladivem a otec hlasitě chrápe. Edwin požádal matku, aby zaspívala, protože nechtěl, aby se vstekala, že si otec čte zakázanou knihu. Je to kluk a kluci se nezajímají o písničky, při kterých mě vytrysknou slzy. A matka se nezajímá o to, že pláču a tak jen sedím s knedlíkem v krku a pošilhávám po obrázku bitevního pole kde umírající voják podává ruku zářícímu přízraku své matky, o níž dobře vím, že tam ve skutečnosti není. Všechny písně v knize mají podobný obsah a zatímco je matka zpívá, můžu se zabývat čím chci, protože ona nyní bezpečně spočívá ve vlastním světě a nic z vnějšku ji nemůže vyrušit. Nevnímá, že opatro níž se zase začínají prát a hádat. Bydlí tam locika s dlouhými světlými copy, s rodiči, kteří ji zatím ještě neprodali čarodějnici za kytici lučních zvonků. Můj bratr je princ a ještě netuší, že už brzy, stejně jako v pohádce, popádu z věže oslepne. Zatlouká si hřebíky do prkínka a je chloubou celé rodiny. Takoví už chlapci jsou, zatímco dívky se mají jen vdát a rodit děti, o které je třeba se starat ale žádné jiné naděje ani očekávání mít nemůžou. Locičin otec i matka pracují v Karlsbergu a každý denně vypije 50 piv. Když přijdou z práce, pijí večer doma dál a chvíli předtím, než jdu spát, začnou vždycky křičet a být lociku tlustou holí. Ta pořád chodí do školy s modřinami ve tváři a na nohou. Když rodiče omrzí mlátit dceru, pustí se do sebe lahvemi a ulámanými nohami židlí. Často k ním pak přijede policie a jednoho z nich si odveze, a pak v domě konečně zavládne klid. Mé matce ani otci se jednání policie nelíbí. Podle nich mají locičení rodiče právo se navzájem klidně i zabít, pokud jim to vyhovuje. Zajímají se jen o boháče, říká o policii otec, a matka zas často vypráví, jak kdysi četníci sebrali jejího otce a zavřeli ho do vězení. Nikdy na to nezapomene. Můj otec nepije a ani nikdy nebyl ve vězení. Moji rodiče se neperou a já se mám daleko líp, než se v dětství měli oni. Když však v bytě pod námi stichnou a já mám jít spát, do myšlenek se mi začne vkrádat úzkostná temnota. Dobrou noc, popřeje mi matka, zavře za sebou dveře a vrátí se do vyhřátého pokoje. Já si pak svléknu šaty, vlněnou zvonovou sukni, živůtek a dlouhé černé punčochy, které každý rok dostávám k Vánocům. Přetáhnu si přes hlavu noční košily, na chvilku si sednu na okění parapet a dívám se na černý dvůr hluboko pod sebou a na zeď protějšího domu, po níž neustále stékají kapky podobné slzám, jako by právě přestalo pršet. V oknech se téměř nikdy nesvítí, protože se za nimi nacházejí ložnice a spořádaní lidé nespí při rozsvíceném světle mezi zdmi prosvítá kousíček čtvercového nebe. Na němž čas od času září jediná hvězda. Říká mi večernice. A když mi matka v pokoji zhasne světlo a já z postele pozoruji hromádky prádla měnící se za dveřmi v dlouhé pokroucené paže, jež se mě snaží popadnout kolem krku, ze všech sil na svou hvězdu myslím. Pokouším se křičet, ale ozve se jen slabé sípání. A když se výkřik konečně prodere ven, já i postel jsme úplně promočené potem. Ve dveřích se objeví otec a rozsvítí světlo. Jen se ti něco ošklivého zdálo, konejší mě. Taky jsem na to v dětství hodně trpěl. Ale tenkrát byly jiné časy. Upřeně se na mě dívá a nejspíš si myslí, že dítě žijící v tak dobrých podmínkách, jaké mám já, by zlé sny mít nemělo. Plaše a omluvně se na něj usměju, jako by ten výkřik byl jen hloupý rozmar. Deku si přitáhnu až k bradě, protože muž by neměl vidět dívku v noční košili. Ano, tak řekne. Zhasne světlo a odejde a jakýmsi zvláštním způsobem spolu s ním zmizí i úzkost, protože teď pokojně usnu a oblečení za dveřmi je jen hromada starých hadrů. Prospím noc, jež prochází za oknem a vleče sebou tíseň, zlobu a nebezpečí. Dole v Istegele, přes den tak zářivé a sváteční, houkají policejní vozy a záchranky, zatímco já jsem schovaná v bezpečí pod peřinou. Opilí muži s rozbitými, zakrvácenými hlavami se válejí pod obrubníky a když se někdo vydá do kafé Charles, tak ho tam zabijou. Tvrdí to můj bratr. A všechno, co on říká, je pravda. Je mi skoro šest a brzy mě zapíšou do školy, protože umím číst a psát. Matka to hrdě vypráví každému, kdo má chutí poslouchat. Říkává, i děti z chudých poměrů můžou mít makovičku v pořádku. Takže mě přece jen má ráda. Můj vztah k ní je hluboký, plný bolesti a rozechvění a po každé znovu u ní musím hledat náznak lásky. Všechno, co dělám, dělám proto, abych jí udělala radost, rozesmála ji, zmírnila její vztek. Je to neuvěřitelně vyčerpávající práce, protože zároveň před ní musím spoustu věcí skrývat. Některé vyslídím, o jiných se dočtu v otcových knihách, o dalších mi zazřekne bratr. Když teď před pár dny matka musela nastoupit do nemocnice, svěřili nás s bratrem do péče Tety Aunéte a strýce Petra. To je matčina sestra a její bohatý muž. Řekli mi, že matku bolí břicho. Ale Edwin se jen smál a vysvětloval mi, že matka měla interuba, mrtvé dítě v břiše. A tak ji od pupíku dolů rozřízli a dítě vyndali. Znělo to tajemně a tísnivě. Když se z nemocnice vrátila, k belík na podlahu pod dřezem byl každý den plný krve. Kdykoliv si na to vzpomenu, vidím ten výjev před sebou, Píše se o tom v povídkách Zacharia se Nilsna, kde se objevuje velice krásná žena v dlouhých rudých šatech. Pod prs si tiskne úzkou bílou ruku a říká honosně oblečenému šlechtici nosím pod srdcem dítě. V knihách tyhle příběhy bývají krásné a nekrvavé, uklidňují mě a přinášejí mi útěchu. Edwin říká, že ve škole budu dostávat nařezáno, protože jsem tak zvláštní. Jsem zvláštní, jelikož, stejně jako otec, čtu knihy a neumím si hrát. Přesto nemám strach, když se držím matky za ruku a vcházím do červených vrat školy v ulici NH Wein. V poslední době mi totiž matka vnukala úplně nový pocit, jako bych byla někdo jedinečný. Oblékla si nový kabát s páskem a kožešinovým límcem, který ji dosahuje až k uším. Tváře se jí červenají od hedvábného papíru, stejně tak i rty a namalované obočí se podobá dvěma rybkám, které jí mrskají ocásky po spáncích. Jsem přesvědčená, že žádné jiné dítě nemá tak krásnou matku. Sama mám na sobě přešité šaty po Edvinovi, čehož si určitě nikdo nevšimne, protože to je práce tety Rozálie, je švadlena. A mě i mého bratra miluje, jako bychom byli její vlastní, sama žádné děti nemá. Jakmile vstoupíme do budovy, která vzbuzuje dojem naprosté prázdnoty, vnikne mi do nosu pronikavý pach. Rozpoznám ho a sevře se mi srdce, protože to je dobře známý závan úzkosti. Matka ho ucítí také, jelikož cestou do schodu mou ruku pustí. V ředitelské kanceláři nás přijme dáma podobná čarodějnici. Její nazelenalé vlasy připomínají vrabčí hnízdo. Má brýle zasklené jen na jednom oku druhé sklíčko jí nejspíš prasklo. Připadá mi, jako by neměla žádné rty, tak pevně je svírá a nad nimi trčí velký pórovitý nos s rudě se lesknoucí špičkou. No, začne bez jakéhokoliv úvodu. Takže se jmenuješ Tove. Ano, odpoví matka, na kterou se ředitelka ani nepodívá, na tož, aby jí nabídla židly a umí bezchybně číst a psát. Žena se na mě zadívá, jako by mě našla někde pod kamenem, to není moc šťastné, pronese chladně. My učíme děti číst a psát podle našich postupů. Tváře mi zrudnou studem jako pokaždé, když matku kvůli mně někdo uráží. Moje hrdost je ta tam. Krátký radostný pocit jedinečnosti je zničen. Matka se ode mě kousek odtáhne a unaveně řekne: To se naučila sama, my za to nemůžeme. Vzhlédnu k ní a všimnu si několika věcí zároveň. Je menší než ostatní dospělé ženy, mladší než jiné matky a venku na ulici se nachází svět, který ji děsí. Když se tohoto světa děsíme obě, zradí mě. Jak tu tak před čarodějnicí stojíme, postřehnutéž, že matčiny ruce jsou cítit vodou od nádobí, ten pach nesnáším. A když v naprostém tichu zase ze školy odcházíme, do srdce se mi vkrádá chaos ze zlosti, smutku a soucitu, který ve mně matka od tohoto okamžiku bude po celý život vzbuzovat. V mezidobí se však objeví jisté skutečnosti, stuhlé a nehybné jako sloupy po uličních lamp, které se proměňují alespoň na večer, když se jich lampář dotkne svou kouzelnou tyčí. To se pak na těsném rozhraní mezi nocí a dnem kdy se všichni lidé pohybují tak tiše a pomalu, jako by se procházeli podně zeleného moře, rozáří jako veliké, něžné slunečnice. skutečnosti nezáří nikdy a nedokážou obměkčit srdce tak jako dita dcera člověka, což je jedna z prvních knih, kterou přečtu. Je to sociální román, říká otec poučně, a možná se o skutečnost jedná, ale tam mi nic neříká a nepotřebuji Hloupost prohodí matka, která o skutečnosti také nestojí, ale dokáže od nich odhlédnout snadněji než já. Když se na ní otec zřídka kdy skutečně rozlobí, říká jí, že lže jako když tiskne. Ale vím, že to není pravda. Jsem si totiž vědomá toho, že každý člověk má svoji pravdu, stejně jako má každé dítě svoje dětství. Matčina pravda je zcela jiná než pravda otcova, což je úplně stejně jasné, jako že on má hnědé oči, zatímco ona modré. Naštěstí to je zařízené tak, že opravdě svého srdce může člověk pomlčet. Ovšem přísné, šedé skutečnosti jsou zapsané v třídní knize, ve světových dějinách, v zákoně a v církevních matrikách. Nikdo je nemůže změnit a nikdo se toho ani neodváží, dokonce ani pán Bůh. Jehož podobu nedokážu odlišit od premiéra Stauninga, ačkoliv otec tvrdí, že v Pána Boha věřit nemám, protože ho kapitalisté vždy používali proti chudým. Tedy, narodila jsem se 14. prosince 1918 v malém dvoupokojovém bytě v kodaňské čtvrti Vestebro. Bydeli jsme v ulici Helebigele 30A, to A znamenalo zadní trakt domu. V předním traktu, odkud bylo z oken vidět na ulici, bydlela lepší sorta lidí, ačkoliv jejich byty vypadaly úplně stejně jako ten náš, jen se tam platilo o dvě koruny měsíčně víc. Toho roku skončila první světová válka a byla zavedena osmihodinová pracovní doba. Můj bratr Edwin se narodil v roce, kdy válka vypukla. Tenkrát otec pracoval 12 hodin denně. Byl zaměstnaný jako topič a oči měl pořád zarudlé od jisker z ohně. Když jsem se narodila, bylo mu sedma třicet let a matce o deset míň. Otec se narodil v Nikobningu na ostrově Mors. Byl nemanželské dítě a nikdy se nedozvěděl, kdo je jeho otec. V šesti letech ho poslali dělat pasáčka a přibližně ve stejnou dobu se jeho matka vdala za hrnčíře, který se jmenoval Floutru. S ním měla devět dětí, ale o těchhle jeho polovičních sourozencích nic nevím, protože jsem je nikdy neviděla a on o nich nikdy nemluvil. V šestnácti letech odjel do Kodaně a s celou rodinou se přestal stýkat. Měl sen, že by chtěl psát a ten ho nikdy zcela neopustil. Sehnal si zaměstnání u jedních novin jako novinářský eléf, ale z neznámých důvodů to zase vzdal. Nevím nic o tom, jak těch deset let v Kodani strávil, než v 26. u pekaře v ulici Tordenskjolsgele poznal mou matku. Bylo jí šestnáct. Obsluhovala tam v krámě a on pracoval jako pekařský pomocník. Vzniklo z toho neúměrně dlouhé zasnoubení, které otec několikrát zrušil, protože mu přišlo, že si z něj matka pořád jen střílí. Myslím, že většinou si z něj střílela hodně neškodně. Tihle dva lidé byli jednoduše tak odlišní, jako kdyby pocházeli každý z jiné planety. Otec byl melancholický, vážný a mimořádně ctnostný, zatímco matka byla přinejmenším jako mladé děvče veselá a střeštěná, lehkomyslná a marnivá. Pracovala jako služka, střídala místa a když jí něco nevyhovovalo, jednoduše odešla a otec pak musel vyzvednout její pracovní knížku a prádelník a na nákladním kole je dovezl na další místo, kde jí opět něco nevyhovovalo. Jednou se mi sama přiznala, že nikde nevydržela ani tak dlouho, aby stihla uvařit vajíčko. Když mi bylo sedm, stihlo nás neštěstí. Matka mi právě dopletla zelený svetr. Hned jsem si ho oblékla, Přišel mi moc pěkný. Na sklonku dnes jsme se vydali otci naproti k jeho práci. Byl zaměstnaný u firmy Riedl a Linegord v ulici Kingos Gele. Dělal tam od jak živa po celou dobu, co jsem byla na světě. Dorazili jsme o něco dříve. Já kopala do tajících hromádek sněhu, ležících podél obrubníku a matka čekala opřená o zelené zábradlí. Pak otec vyšel brankou ven a mně se rozbušilo srdce. Měl synalou tvář, podivnou a jinačí. Matka k němu rychle vykročila. Ditleve, co se stalo? Díval se do země. Dostal jsem výpověď, utrousil. To slovo jsem neznala, ale vycítila jsem v něm nenapravitelné neštěstí. Můj otec přišel o práci. To, co mohlo postihnout jen ty ostatní, postihlo nás. Riedl a Linegord od nichž do posud přicházelo vše dobré, až po můj nedotknutelný nedělní pětník, se proměnili ve zlého a strašlivého draka, jenž mého otce vyplivl s ohnivé tlamy. Lhostejný k jeho osudu, k nám, ke mně i k mému novému zelenému svetru, kterého si otec vůbec nevšiml. Cestou domů nikdo z nás nepromluvil ani slovo. Pokusila jsem se vklouznout rukou do matčiny dlaně, ale prudce mou paži odstrčila. Když jsme přišli do obývacího pokoje, zahleděl se na ně otec provinilým pohledem. Jo, jo, pronesl a pohladil si dvěma prsty černý knírek. Potrvá to dlouho, než nám přestane chodit podpora. Ve tři a čtyřiceti už byl příliš starý na to, aby ho někde zaměstnali na stálo. Přesto si pamatuju, že podpora z odboru přestala chodit jen jedinkrát a tehdy přišla řeč na chudinskou podporu. Mluvilo se o tom šeptem a poté, co jsme s bratrem šli spát, jelikož se jednalo o nesmazatelnou potupu na úrovni vší a dětské sociálky. Když někdo skončil na chudinské podpoře, přišel o volební právo. Nikdy jsme nehladověli tak, že bychom měli prázdné žaludky, ale poznala jsem částečný hlad, kdy člověk cítí vůni teplého jídla spoza dveří těch lépe situovaných a sám celé dny žije o kávě a starém pečivu z listového těsta, kterého se za 25 haléřů dostane plná školní brašna. Kupovala jsem je já. Každou neděli ráno mě matka budila v 6 hodin a vydávala rozkazy, zálezlá pod peřinou manželské postele vedle ještě spícího otce. Prsty stuhlými chladem ještě dřív, než jsem vůbec sešla do dvora, jsem popadla tašku a seběhla dolů po schodech, na kterých tou dobou byla tma jako v ranci. Otevřela jsem dveře na dvůr a podívala se do všech zákoutí a do oken protějšího předního traktu, protože tyto pokoutní pochůzky nesměl nikdo zahlédnout. O nikom se nesmělo vědět, že kupuje starý chléb, stejně jako se nesmělo vědět, že se někdo chodí stravovat do školy v ulici Carlsbergswein, jediného sociálního podpůrného zařízení, jež ve 30. letech ve Vestebro existovalo a ani jsme to s Edvinem neměli dovolené. O člověku se dokonce nesmělo vědět ani to, že má nezaměstnaného otce, ačkoliv polovina z nás otce bez práce měla. Proto jsme naši hanbu zakrývali těmi nejšilenějšími lžemi, z nichž ta zcela obyčejná zněla, že otec spadl z lešení a je na nemocenské. U pekaře utvořila fronta dětí hada, vlnícího se ulicí Tendrgele, všechny sebou měli brašny a všechny štěbetali o tom, jak skvělý chléb mají právě u tohoto pekaře, zvlášť pokud je čerstvě upečený. Když došla řada na mě, zvedla jsem tašku na pult, zašeptala jsem matčin příkaz a nahlas připojila. Nejlépe koláčky se šlehačkou. Matka mě naléhavě žádala o bílý chléb. Po cestě domů jsem slupla čtyři až pět koláčků se skyslou šlehačkou, rukávem kabátu si otřela pusu a když se matka pátravě zadívala do hlubin brašny, nikdy mě neodhalila. Jen zřídka mě trestala za přečiny, kterých jsem se dopustila. Vlastně téměř nikdy. Matka uměla být často a tvrdě, ovšem zpravidla nahodile nebo nespravedlivě, a když došlo na trest, pocítila jsem cosi jako skrytý stud a těžký smutek, které mi vháněly do očí slzy a zvětšovaly bolestnou vzdálenost mezi námi. Otec mě neudeřil nikdy. Naopak na mě byl hodný. Všechny mé dětské knížky byly od něj a k pátým narozeninám mi daroval úžasné vydání pohádek bratří Grimmů, bez nichž by mé dětství bylo šedé, smutné a chudé. Přesto jsem k otci žádné hluboké city nechovala. A když seděl na pohovce a díval se na mě klidným, zkoumavým pohledem, jako kdyby mi chtěl něco říct nebo podniknout cosi, co nikdy nenabilo výrazu, častokrát jsem si tento nedostatek citu kladla za vinu. Já byla maminčina holčička a Edwin tátův kluk. Tento přirozený zákon se změnit nedal. Jednou jsem se otce zeptala, tati, co to znamená hoře? Ten výraz jsem našla u Gorkého a zamilovala si ho. Dlouze se zamyslel a hladil si nahoru zakroucené špičky knírku. To je ruský pojem, řekl pak. Znamená bolest, bídu, smutek. Gorký byl velký básník. Radostně jsem vyhrkla. Taky chci být básník. V tom otec svraštil čelo a výhrůžně řekl. Nic si nemaluj, děvče se nemůže stát básníkem. Uraženě a sklíčeně jsem se stáhla zase zpět do sebe a matka s Edvinem se mému bláznivému nápadu zasmáli. Rozhodla jsem se, že své sny už nikdy nikomu neprozradím. A tento slib jsem dodržela po celé dětství. Je večer a já se jako obvykle ve studené ložnici usadila na parapet okna a zhlížím na dvůr. Je to moje nejoblíbenější hodina z celého dne. První vlna úzkosti už pominula. Otec mi popřál dobrou noc a vrátil se do vyhřátého pokoje. Oblečení za dveřmi mě přestalo děsit. Vzhlédnu ke své noční hvězdě, jež září jako přátelské boží oko, které mě ostražitě sleduje a je mi blíž než během dne. Jednou všechna ta slova, která mě prostupují, se píšu. Jednou si je lidé přečtou v knize a podiví se, že básníkem se může stát i dívka. Otec a matka na mě budou pišnější než na Edvina, a jasnozřivá učitelka ve škole, takovou jsem ještě nepoznala, prohlásí: Už když byla dítě, poznala jsem to na ní, bylo na ní cosi zvláštního. Tak ráda bych všechna ta slova napsala. Ale kde bych měla takové papíry schovat? Ani rodiče nemají žádnou zásuvku, která by se dala zamknout. Chodím do druhé třídy a chtěla bych psát duchovní písně, protože jsou to nejkrásnější, co znám. První den ve škole jsme zpívali. Bohu patří čest a sláva za sladký spánek, jejž nám dává. A když jsme dospěli k teď jako ptáče rozpustilé, jako v moři rybky čilé, na okně raní paprsky hýří zlatými odlesky, byla jsem tak šťastná a dojatá, že jsem se rozplakala. Načiž se všechny děti rozesmály úplně stejně, jako se směje matka s Edwinem, když mi má zvláštnost v žene do očí slzy. Kamarádi mě považují za ohromně legrační a já si na roli klauna zvykla natolik, že v ní dokonce nacházím ponurou zálibu, protože mě spolu s mou stvrzenou hloupostí chrání před jejich podivnou zlobou vůči každému, kdo je jinačí. Spod klenby brány se jako krysa z díry vyplíží stín. I pod mě poznám šmíráka. Jakmile zjistí, že vzduch je čistý, stáhne si čapku do čela, přeběhne k záchodkům a dveře za sebou nechá přivřené na škvírku. Dovnitř nevidím, ale vím, čím se zabývá. Doba, kdy jsem se ho bála, minula, ale matka z něho má strach pořád. Předčasem mě sebou vzala na policejní stanici do ulice Svensgele kde rozechvěla rozhorčením a s pohoršením strážníkovi vykládala, že ženy a děti v domě kvůli těm jeho prasečinkám nemají chvíli klidu. Tady moji holčičku vyděsil skoro k smrti, tvrdila. Na to se mě strážník zeptal, jestli se šmírák odhaloval a já rozhodně a přesvědčeně prohlásila, že ne. To slovo jsem znala jen z věty, vždy, když vlajka stoupá vzhůru, odhalujeme svou hlavu. Čapku si opravdu nikdy nesundal. Když jsme dorazili domů, stěžovala si matka otci. Policie v tom nic nepodnikne, v téhle zemi už skoro neplatí žádný zákon ani právo. Se skřípáním pantů se otevřou vrata a sladnostní ticho pokoje i mého nitra naruší smích, zpěv a kledby. Natáhnu krk, abych lépe viděla, kdo přichází. Je to Locika, její otec a Trubák, jeden z opileckých kumpánů jejich rodičů. Dívka jde mezi muži, oba ji jednou rukou objímají kolem krku. Zlatavé vlasy se jí třpití, jako by odrážely záři neviditelné lampy. S křikem se potácejí po dvorku a za chvilku je zaslechnu rámu sit na schodišti. Locika se jmenuje Gerda a ve svých skoro třinácti letech je téměř dospělá. Když minulé léto vyrazila v cikánské Maringoce spolu s prašivcem Hancem a kráskou Lily, aby se starala o nejmenší děti, prohlásila moje matka. Gerdu na té cestě zjevně nepostihl jenom zvrab. Podobně mluvili i velké dívky v koutě dvora u smetiště, na jehož okraji jsem často pobývala. Říkali to tiše a s a já z toho nevyrozuměla nic jiného, než že muselo jít o něco nestydatého, zprostého a nemravného, co se týkalo prašivce Hanse a lociky. Pak jsem sebrala odvahu a zeptala se matky, co se vlastně s Gerdou stalo popuzeně a netrpělivě prohodila. Ach, ty hloupá, už není nevinná, to je celé. A já jsem rázem zmoudřela. Vzhlédnu k hedvábné obloze bez mráčku a otevřu okno, aby jí byla ještě blíž. Jako kdyby Bůh pomalu skláněl k zemi svou laskavou tvář a jeho velké srdce tlumeně a poklidně tlouklo téměř vedle mého. Cítím se dokonale šťastná a myslí mi proplouvají dlouhé, truchlivé verše. Aniž bych chtěla, oddělují mě od mých nejbližších. Rodičům se nelíbí, že věřím v Boha, ani řeč, jakou mluvím. Mně naopak odpuzuje jejich zacházení s jazykem, jelikož používají neustále stejná hrubá a nemotorná slova a obraty jejichž význam se nikdy neschoduje s tím, co chtějí vyjádřit. Matka začíná téměř všechny svoje příkazy takto. Bůh ti pomoz, jestli teď ne Otec bohu spílá v judském nářečí, což je možná méně nebezpečné, ale ani to se neposlouchá pěkně. Po štědrém večeru obcházíme dokola stromek za zpěvu sociálně demokratických písní a mně se přitom svírá srdce úzkostí a studem, protože slyšíme, že v okolních domech se zpívají krásné duchovní chvalospěvy. Dokonce i v těch nejspitějších a nejbezbožnějších domácnostech. Člověk musí ctít otce svého i matku svou, a já si namlouvám, že to dělám. Jenže to teď jde daleko hůř, než když jsem byla malá. Na tvář mi dopadá příjemný chladivý déšť a já okno opět zavřu. Přesto ke mně z hlouby domu dolehne tiché vrznutí, jak se otevřou a zase zavřou dveře do chodby. Pak přes dvůr přecupitá půvabná osůbka, jako kdyby ji z hora nadnášelo křehké, průhledné paraplíčko. Je to Kety. Oduševněle krásná dáma zbytu hned vedle nás. Pod dlouhými žlutými hedvábnými šaty jí vykukují stříbrné střevíčky na vysokém podpatku. Přes šaty má přehozený bílý kožich, který mi připomíná sněhurku. I Kety má vlasy černé jako eben. Trvá to jen chviličku, než mi klenba nadvraty zakryje tento krásný pohled, nad nímž se mé srdce raduje večer co večer. Kety se každý den touto dobou vydává do společnosti. Otec tvrdí, že je ostudné, že se na to musí dívat děti a já netuším, co tím myslí. Matka to nijak nekomentuje, protože přes den často obě býváme u Kety v obývacím pokoji a pijeme kávu nebo čokoládu. Je to nádherná místnost se sedací soupravou z červeného pliše. Rudá jsou také stínítka lamp, i Kety sama je červená a bílá, stejně jako matka, ačkoliv Kety je mladší. Ty dvě se spolu hodně nasmějí a já se směju s nimi, i když málo kdy chápu, co je tak vtipné. Když se ale Kety začne bavit se mnou, pošle mě matka pryč, protože se jí to nelíbí. Takhle to bývá i s tetou Rozálí, která si se mnou také ráda povídá. Ženy, co nemají děti, tvrdí matka, se vždycky točí okolo těch cizích. Pak se do Kety pustí a pomlouvá ji, že svou starou matku nechá bydlet v nevytápěné místnosti do dvora a nikdy ji nedovolí přijít do pokoje. Její matka se jmenuje Andersenová a podle mé matky to je ta nejčernější lež, jelikož v Daná nikdy nebyla. Mít dítě znamená velký hřích, to vím dobře. A když se matky zeptám, proč se Kety o svou matku stará tak špatně, vysvětluje mi, že to je kvůli tomu, že jí matka nechce prozradit, kdo je její otec. Když pomyslím na něco tak strašlivého, jsem opravdu ráda, že v mé vlastní rodině panují řádné poměry. Jakmile kety zmizí, dveře od záchodků se opatrně otevřou a šmírák se jako krab vykrade ven, klouže bokem později domu předního traktu a vytratí se vraty ven. Úplně jsem na něj zapomněla. Dětství je dlouhé a úzké jako rakev a vlastními silami se ho nejde zbavit. Neustále tu zůstává a všichni ho vidí tak jasně, jako zaječí pisk krásky Ludvigové. Má se to s ním jako s kráskou Lily, která je tak šeredná, že si člověk nedokáže představit, že vůbec měla matku. Všemu, co je ošklivé nebo nešťastné, se říká krásné. A nikdo neví proč. Člověk dětství neunikne. Ulpívá na něm jako pach. Cítí ho i u jiných dětí a každé dětství si sebou nese vlastní pach. Ten svůj nikdo nezná a někdy se ho zmocní strach, že pach je horší než u ostatních. Můžete si povídat s jinou dívkou, jejíž dětství je cítit popelem a uhlím a ta najednou ustoupí o krok zpátky, protože ucítila strašný zápach vašeho dětství. Po tají sledujeme dospělé, jejichž dětství v nich spočívá potrhané a proděravělé jako ošuntělá, moly, prožraná deka, na kterou se už zapomnělo a nikdo ji nepotřebuje. Nejde na nich poznat, že vůbec nějaké dětství měli a nikdo se jich neodváží zeptat, jak ho přežili, aniž jim ve tvářích zanechalo hluboké jizvy a šrámy. Zbuzují podezření, že našli nějakou... Tajnou zkratku a vzali na sebe podobu dospělých už dlouho předtím, než nastal ten správný čas. Udělali to jednoho dne, když byli doma sami. Dětství jim jako tři železné obruče obepínalo srdce stejně jako v pohádce bratří Grimů o železné výndřichovi, kdy obruče pukly teprve ve chvíli, kdy byl jeho pán vysvobozen. Kdo ale takovou zkratku nezná? musí si dětství protrpět a plahočit se jim hodinu za hodinou po nedozírnou spoustu let. Může ho vysvobodit jen smrt a proto na ně hodně myslí a představuje si ji jako bíle oděného vlídného anděla, jenž ho jednoho dne políbí navíčka, aby se už nikdy neotevřela. Stále věřím, že až jednou dospěju, bude mě mít matka ráda stejně, jako má teď ráda Edvina. Moje dětství ji totiž rozčiluje úplně stejně, jako rozčiluje mě. A jsme spolu šťastné jen tehdy, když na jeho existenci zapomene. Pak se mnou mluví jako se svými přítelkyněmi nebo s tetou Rozálií a já si dávám hodně záležet, aby mé věty byly co nejkračší a jí najednou nepřišlo na mysl, že jsem jen dítě. Pustím její ruku a udržuji si od ní mírný odstup, aby ani ona mé dětství neucítila. Tak tomu je skoro vždycky, když jsme spolu na nákupech v Istegele. Vypráví mi, kolik zábavy si jako děvče užila. Každičký večer vyrážela tancovat a nikdy neopouštěla parket. Každý večer jsem měla nového přítele, prohlásí a hlasitě se směje. Pak už to ale nešlo, protože jsem potkala Dytleva. To je můj otec, ale jinak mu vždycky říká táta, stejně jako on jí máma nebo mutr cítím z toho, že matka kdysi byla šťastná a jinačí, ale když potkala Ditleva, všechno rychle vzalo za své. Když o něm mluví, jako by to byl někdo jiný než můj otec. Temná duše, která rozdrtí a zničí všechno, co je krásné, světlé a veselé. A já si přeju, aby tento Ditlev nikdy do života nevstoupil. Když dojde na jeho jméno, zpravidla si všimne mého dětství, zlostně a výhružně na něj zhlíží a tmavý okraj modré duhovky ještě více potemní. V té chvíli se mé dětství zachvěje hrůzou a zoufale se snaží stoupnout na špičky a ztratit se. Jenže je zatím příliš malé a zbavit se ho potrvá ještě stovky let. Osobám s takto viditelným a zevnitř i zvnějšku nepřípustným dětstvím se říká děti. A můžete s nimi nakládat jakkoliv chcete, protože vám od nich nic nehrozí. Nemají žádnou zbraň ani masku. Ledaže by byly velmi prohnané. Jsem takové mazané dítě a mou maskou, kterou si vždy dobře hlídám, aby ji nikdo nestrhl, je hloupost. Pusu nechávám lehce pootevřenou a v očích se snažím mít prázdný výraz, jako by vždycky hleděli do prázdna. Když se mi vnitru rozezní píseň, dávám si obzvlášť pozor, aby se v masce neobjevily trhliny. Žádný dospělý nemůže vystát píseň v mém srdci a věnce slov v mé mysli. Přesto o nich vědí, protože jejich útržky ze mě prosakují tajným kanálem, který neznám a tudíž ho ani nemůžu ucpat. Snad si něco nenamlouváš, podezírají mě. A já je ujišťuju, že něco si namlouvat by mě ve snu nenapadlo. Ve škole říkají, na co myslíš, jak zněla moje poslední věta. Ale doopravdy mě nikdy neprohlédnou. To dokážou jen děti na dvoře nebo na ulici. Děláš ze sebe hloupou, říká mi výhružně velká dívka a dojde až těsně ke mně. Ale vůbec nejseš pak mě podrobí křížovému výslechu a mnoho dalších dívek kolem mě mlčky utvoří kruh, abych nemohla uniknout, dokud je o své hlouposti nepřesvědčím. Nakonec jim to díky mým tupým odpovědím jasně dojde a neochotně v kruhu utvoří úzký otvor, kterým jen tak tak proklouznu do bezpečí. Protože nikdo si nemá hrát na něco, co není, volá za mnou mravokárně a varovně jedna z nich. Temné je dětství. A neustále kvílí jako zvířátko, které někdo zavřel do sklepa a zapomněl na něj. Stoupá do krku jako mrazivý dech, někdy slabý, jindy příliš silný. Nikdy nikam přesně nezapadne. Teprve když se svlékne jako hadí kůže, může ho člověk v klidu pozorovat a mluvit o něm jako o přestálé nemoci. Většina dospělých tvrdí, že měli šťastné dětství a možná tomu i sami věří, ale já ne. Spíš si myslím, že se jim podařilo na něj zapomenout. Moje matka šťastné dětství neměla a není u ní ještě tak zasuté jako u jiných lidí. Vypravuje mi, jak děsivé bylo otcovo delirium, kdy všichni museli přidržovat stěnu, aby na něj nepadala. Když řeknu, že je mi ho líto, rozkřičí se: Líto? Mohl jsi za to přece sám? To ožralý prase.